Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 28. dubna 2020. No a my začneme tentokrát na serveru Nová republika a podíváme se opět po delší době na kauzu pomník maršála Koněva. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Kauza pomníku maršála Koněva. Pro určité sochy se dlouhodobě připravuje koncentrák. Článek napsal Čestmír Kubát. Vycházím ze včerejších zpráv www.irozhlas.cz a přidávám k nim svá vysvětlení. Zpráva podle deníku iRozhlas a dezinformace ministra Petříčka. Podle Petříčka je důležité, aby Česko dodržovalo závazky plynoucí ze smlouvy s Ruskem z roku 1993. V ní se podle Petříčka nehovoří o tom, kde by socha měla být umístěna, ale vyplývá z ní, že by Česko mělo zajistit důstojné zacházení a chránit památníky před poškozením. S první větou souhlasím, ale je hned popřena ve větě druhé, protože nejde o sochu, ale o pomník, jehož socha součástí jako věci v právním smyslu je. Pomník se jako celek nepřemísťuje, ale odstraněním sochy znehodnocuje, protože ta je integrální součástí uměleckého záměru pomníku jako celku. Bez sochy to už žádný pomník není, leda tak nový pomník vandalství představitelů městské části Praha 6 a urážky těch, kteří položili životy za naše osvobození a jejich velitele. Vandalům se pro jejich vandalství pomníky nestaví a osvoboditelé se neurážejí. Pokud by jednou z cest, jak těmto závazkům dostát, bylo jednání s Ruskou federací o přemístění sochy na její území, jsme tomu otevřeni. Bude to i otázka jednání s partnery, představiteli samosprávy a kolegy ve vládě, řekl Petříček deníku. Jde o úskočnou nabídku vedoucí do slepé uličky, jakoby demonstrující dobrou vůli ministra Petříčka. Činný měl být před sejmutím sochy. Nyní vytváří prostor, aby jednání skončilo třeba na odmítavém postoji byť jediného z autorů pomníku a sochy či jejich potomků. O jednání s nimi není nic známo. Hlavního města Prahy, vlastníka, nebo městské části Praha 6, správce. Navíc za situace, kdy její představitelé už mají být trestně stíháni a kdy starostovi Kolářovi hrozí vazba. To vše za situace, kdy Rusko čeká na poctivé vyřešení českou stranou způsobené hanebnosti do začátku oslav konce války. Ministerstvo zahraničí je připraveno jednání vést. A protože Rusko neoslovilo ministerstvo zahraničí, ale ministerstvo obrany, je v kontaktu s ministrem obrany Lubomírem Metnarem za ANO. A k tomuto autor říká, zjevná dezinformace a obstrukce. Za Rusko sice začal jednat ruský ministr obrany Sergej Šojgu a poslal českému kolegovi Lubomíru Metnarovi dopis, ale již podle první informace o jeho iniciativě naznačil tiskový mluvčí ministerstva obrany, že věc je jasná. Ruský ministr obrany Šojgu neposlal dopis na správnou instituci. Ta socha není naše a proto nebudeme schopni vyjít ruské straně vstříc. Nemůžeme vydat to, co není naše. Nejde o válečný hrob a pomník je stále v majetku Prahy 6. Jenže už později ve čtvrtek 23.4. vyzvala mluvčí ministerstva zahraničních věcí Ruska českou stranu k jednání, tedy nikoli prostřednictvím ministerstev obrany, ale ministerstev zahraničních věcí. Je vyloučeno, aby to Petříček nevěděl, ale nevidí si na špičku nosu a je bezcharakterní.
Česko je země, která plní smlouvy, dodal Petříček. Česká diplomacie už dříve uvedla, že odstraněním sochy z náměstí Interbrigády v Praze 6 neporušuje žádnou z česko-ruských smluv. A autor k tomu, v této souvislosti zjevná dezinformace a další urážka ruské inteligence. Podle článku 17 a 18 smlouvy o přátelství se obě strany zavázaly rozvíjet spolupráci a spolupůsobit v okruhu věcí, jemuž lze podřadit i tento případ, ale česká strana jednala zcela neurvale a jednostranně a stále v tom pokračuje. V článku 21 smlouvy o přátelství se obě smluvní strany zavazují na svém území zajišťovat péči o vojenské hroby a vojenské pomníky druhé smluvní strany, jejich udržování a přístup k nim. Takovým pomníkem je pomník maršála Koněva. Česká republika díky zejména starostovi Kolářovi uvedenou smlouvu s Ruskou federací porušila a v osobě ministra Petříčka se trapně vyhýbá tomu, aby to napravila. Přitom se snaží přenést odpovědnost i na smluvního partnera. Petříček věc zatahuje do neřešitelné situace a nutný konec ruské trpělivosti se blíží. Dále se ve zprávě deníku irozhlas.cz uvádí. O porušení bilaterální smlouvy z roku 1993 hovořila opakovaně mluvčí ruské diplomacie Mária Zacharovová. Minulý týden ve čtvrtek podle agentury TASS uvedla, že o přemístění sochy Koněva by se nemělo rozhodovat jednostranně a vybídla českou stranu k jednáním. Socha maršála Koněva, která dříve stála v pražské Bubenči, je nyní uložena v depozitáři v Měšicích v Praze Východ. Socha se má následně přesunout do Muzea paměti 20. století, jehož vybudování chystá hlavní město. Socha bude muzeu zapůjčena zdarma a dál zůstane majetkem Prahy 6, uvedl dříve mluvčí Prahy 6. Autor: chápu to tak, že pro určité sochy se dlouhodobě připravuje a vytváří jakýsi dehonestující koncentrák. To má být to důstojné zacházení a zajištění péče jejich udržování a přístupu k nim v pojetí Petříčka, protože jsme se prý nezavázali k tomu, kde by socha měla být umístěna. Ona už ale umístěna byla při podpisu smlouvy jako neoddělitelná součást celého pomníku. Podle jejího článku 17 a 18 změna vyžaduje souhlas druhé strany. Z uvedeného je zřejmé, že působení ministra Petříčka v této věci již nevede ani k částečné nápravě závažného poškození česko-ruských vztahů, způsobených zneužitím úřední moci představiteli městské části Prahy 6, kteří hanebným znehodnocením pomníku maršála Koněva a tím i porušením smlouvy mezi Českou republikou a Ruskou federací o přátelských vztazích a spolupráci zejména napadly duchovní integritu ruské společnosti a státu. Nyní se už věci musí ujmout vláda a prezident republiky. Když ministr zahraničních věcí zklamal, už je to bezprostředně jejich ústavní odpovědnost. V pátek 24. dubna jsem podal ministru zahraničních věcí České republiky Petříčkovi petici proti nezákonnému zásahu do zahraniční politiky státu radou městské části Praha 6, která přijala usnesení a na jeho základě byla sejmuta bronzová socha maršála Ivana Stěpanoviče Koněva z pomníku, jehož je socha neodmyslitelnou součástí. Petici jsem podal sám za sebe. Nechtěl jsem se zdržovat sestavováním petičního výboru, vyjednáváním obsahu a obstaráváním podpisů, když výročí osvobození bylo za 2 týdny. Ostatně ani jsem příliš nevěřil v naplnění jejího deklarovaného cíle, což jsem v petici přímo napsal.
To se záhy potvrdilo. Ministr Petříček je neschopný dostát své ústavní povinnosti. V tomto zjištění a v osvětlení povědomí o tom, kam jednání zastupitelů a úředníků městské části Prahy 6 směřovalo a jaká byla jeho právní podstata, však petice svůj účel splnila především ve vztahu k právně možná jen na oko bezvědomému Petříčkovi. Přitom aktuální bylo zejména protiruské zaměření útoku, vůči kterému můj výklad směřoval. Poškozena ovšem byla také česká demokratická veřejnost. Útok byl veden proti historickým kořenům české státnosti a z ústavního hlediska bylo porušeno základní právo podle článku 2 odstavec 3 ústavy na to, aby státní moc sloužila všem občanům a byla uplatňována jen v případech, v mezích a způsoby, které stanoví zákon. Namísto toho se radní Prahy 6 chovali k památníku maršála Koněva jako nadobitém území. Ke všemu v některých momentech jakoby naspět. Wehrmachtem. Dobitém území naspět Wehrmachtem. Pro demokratickou veřejnost dožadující se v podstatě jen dodržování ústavního pořádku měl starosta Kolář jen urážky a pohrdání. Dnes se prý schovává na neznámém místě s ochrankou a naznačuje, že mu hrozí nebezpečí z ruské strany. Není k tomu důvod, nejspíše jde o ohrané pokračování protiruského scénáře jako v případě Litvinenka, Skripalových, MH17, a tak dále. Rusové by tím nic nezískali. Zapadá to však do politiky umělé, systematicky, obecně a dlouhodobě vytvářející lživé vzorce myšlení a připisovaného chování, kam patří například mýtus o přirozené agresivitě Ruska, usnesení Evropského parlamentu číslo 2019/2819 o významu evropské paměti pro budoucnost Evropy, různé další v uvozovkách paměťové projekty a předpokládám jako na zavolanou nově vznikající Muzeum paměti 20. století, kde by socha měla být podle naivních představ umístěna. Jestli se má starosta Kolář dnes někoho bát, tak jsou to ti, kteří to všechno organizují a o kterých toho hodně ví. Už ho nepotřebují a jeho napadení a třeba i smrt jsou schopni využít proti Rusku jako další propagandistický argument na utvrzení memu ruské zákeřnosti a agresivity. Tak v tomto případě se naprosto na 100% shoduji s autorem článku, panem Čestmírem Kubátem. A nebylo by to nic příjemného, kdyby se to páníčkům pana Koláře podařilo nějakým způsobem ho poškodit, řekněme to takto mírně, protože by se rozjela další vlna, která by opět nepřispěla ke zlepšení vztahů mezi námi a Ruskem a ani Rusku by rozhodně neprospělo, byť každý rozumný člověk ví, že jsou to lži, ale rozhodně by taková situace byla zneužitá proti Rusku i na mezinárodním poli, takže doufejme, že ochranky se budou činit a že se tedy panu Kolářovi ani panu Hřibovi a dalším nic nestane, protože by to jenom vyvolalo další vlnu protiruské hysterie. Teď jsem se dívala na petici za znovu obnovení památníku Ivana Stěpanoviče Koněva, kterou založil 6. dubna náš kamarád Pavel Matějka. A tipněte si, vážení přátelé, kolik do dnešního dne ta petice má podpisů. Pro mě tedy je to velké zklamání. Těch podpisů je jenom 1473, přičemž ale ta petice byla sdílena více než 9000krát. Čili na tom je vidět, že
sociální sítě, jako je Facebook, a ani přeposílání těch zpráv zase nemá takový efekt, není zas tak efektivní, jak si třeba myslíme. Zatímco petice za pana Koláře, nebo jak se to jmenuje, tak ta těch podpisů nabrala téměř 4000 a byla založena o něco později. 12. dubna byla založena, se tady teď dívám, a má 3827 podpisů z České republiky. Na druhou stranu je potřeba říct, že těch petic je tady strašná spousta, takže de facto je to takové, řekla bych, nadužívání. Petice se píší proti všemu možnému, no a potom samozřejmě ta účinnost a váha je velice rozmělněná. Tady třeba za znovu otevřený chat a chalup od 1. května ta petice má 2002 podpisů, takže více než petice za znovu obnovení památníku. Roušky jen v obchodech, veřejné dopravě a veřejných budovách, tak tato petice má dokonce 5278 podpisů, tak je vidět, co je pro lidi důležité. Naše vztahy s Ruskem to zřejmě nejsou. A to, že je kdysi, respektive ne je, ale jejich rodiče a prarodiče někdo osvobodil a mohutně přitom krvácel, to lidi vůbec nezajímá. Bohužel. A neuvědomují si, že by dávno žádné chaty neměli, když pominu ten fakt, že většina z nich by se ani nenarodila nebýt Rudé armády a maršála Koněva a všech statečných vojáků, kteří tady u nás nejen bojovali, ale mnozí z nich zde také padli. Symbolem těchto vojáků, těchto většinou mladých kluků, byl právě i pomník maršála Koněva. A na Arfě, na serveru arfa.cz, vyšel dnes článek, který nebudu číst celý, ale každopádně jeho část je zajímavá. Otec a syn Kolářovi zamlžili odpověď na otázku ohledně nacistického dědečka. Zase. Děsivá agitka České televize, kde pletou hroby s pomníky. Tak to tu agitku to číst nebudeme, ale k té první části článku. Starostu Koláře už unesli. Česká televize včera odvysílala neuvěřitelnou reportáž o demontáži pomníku Koněva a starostovi, který se údajně skrývá, protože je mu v patách údajný ruský agent s kufrem. Jde o krystalickou ukázku fake news v režii dezinformačních médií Respekt a ČT. Tak se na to podívejme podrobněji. Podtitulek: Nacistický pradědeček. Byl dědeček Petra Koláře, propagátora amerických radarů a kandidáta Drahoše, nacistický kolaborant Otto Kolář, starosta Ondřej Kolář i jeho otec Petr Kolář na tuto otázku opět neodpověděli a opět odkazují na jiné příbuzné. Moji oba dědečkové ještě žijí, ani jeden z nich se nejmenuje Otto, uvedl starosta Prahy 6 Ondřej Kolář v reportáži. Dobrá, ale na to se nikdo neptal. Nacistický kolaborant Otto Kolář, pokud byl opravdu příbuzný starosty Koláře, musel být jeho pradědečkem, ne dědečkem. Pokud je to celé pomluva, a doufejme, že ano, není nic snažšího, než ji vyvrátit, ukázat doklad jména pradědečka, respektive obou. Ostatně, Institut Aleny Vitáskové podal podle zákona 106/1999 sbírky o svobodném přístupu k informacím žádost na Ústav pro studium totalitních režimů
o podání informace ve věci činnosti gestapa v Českých Budějovicích a Praze, práce u gestapa v letech 1938 až 1945 související s osobou vystupující pod jménem Otto Kolář, narozen 17.5.1908. V této souvislosti institut připravuje i dotaz na mezinárodní instituce, které se touto otázkou zabývají. Synům by se neměly předhazovat hříchy otců, bylo by však na místě si to celé vyjasnit, ať je pokoj. No a ještě jedna perla, která souvisí s česko-ruskými vztahy a jejich kvalitou, je ze včerejška z Eurospráv. Bezpečnostní experti žádají tvrdší postup vůči Rusku. Česko je podle nich v ohrožení. Rusko se snaží vměšovat do vnitřních záležitostí Česka, tedy přátelé, to je strašné, co se nám to ujalo. My jsme Česká republika, žádné Česko, zase jenom jdeme na ruku těm snahám, které z nás chtějí udělat pouhý region a přívěšek něčí. To je opravdu hrozné, navíc to zní strašně, ale také to používám, protože je toho všude plno, tak se za to omlouvám, kdykoliv přečtu Česko, mám na mysli naši krásnou Českou republiku. Tak ještě jednou, Rusko se snaží vměšovat do vnitřních záležitostí České republiky a narušovat jeho demokracii. Své agresivní kroky v poslední době stupňuje. Praha by proto měla vyvolat diplomatické jednání na nejvyšší úrovni s Moskvou a pokud se nepodaří situaci vyřešit, přistoupit k ostřejším krokům, jako je například stažení velvyslance. No skutečně ten Pjakin měl pravdu, když kdysi říkal, že lidé, jako je pan Petříček, dokážou svůj národ úplně odrovnat na mezinárodním poli a třeba i jej vtáhnout do války. To jsou neskutečné věci, o jaké se tito vlastizrádci z IQ tykve a naprosto bez svědomí pouštějí. V prohlášení zaslaném ČTK to dnes, tedy včera, uvedli bývalý předseda vojenského výboru NATO Petr Pavel, někdejší poslanec Ivan Gabal, bývalý náměstek ministra obrany pro vyzbrojování Daniel Koštoval a někdejší český velvyslanec v USA a Rusku Petr Kolář. Podle ministerstva zahraničí procházejí česko-ruské vztahy složitým obdobím kvůli rostoucí asertivitě je tady, není agresivitě, ale asertivitě, ale jinde je agresivitě, to se možná spletly Moskvy. Mluvčí české diplomacie Zuzana Štíchová označila dokument bezpečnostních expertů za příspěvek do diskuze o česko-ruských vztazích. Je zřejmé, že naše vztahy procházejí složitým obdobím, jež je důsledkem rostoucí asertivity Ruské federace vůči České republice, dalším partnerům i v mezinárodních vztazích obecně. Snahou MZV bylo, je a zůstane chránit suverenitu, bezpečnost a prosazovat zájmy České republiky ve vztahu k Rusku na základě rovnosti, vzájemného respektu a všude tam, kde to je možné, na základě vzájemné výhodnosti, sdělila dnes v podvečer ČTK. Ministerstvo zdůraznilo, že názorové rozdíly a spory řeší diplomatickou cestou. Jsme přesvědčeni, že megafonová diplomacie prostřednictvím veřejných vystoupení a médií, jak ji uplatňuje ruská strana, není řešením. Naopak problémy jen prohlubuje, uvedla Štíchová. Rusko podle bezpečnostních expertů dlouhodobě porušuje smlouvu o přátelských vztazích z roku 1993. Česká republika roky čelí rostoucím snahám Moskvy
zasahovat do jejich vnitřních záležitostí a tím porušování principu rovnosti, demokracie a právního státu. Rusko pomocí zpravodajských operací, informační války, lživých obvinění a dalších nástrojů usiluje o oslabení pozice České republiky v kolektivní obraně NATO a o rozložení NATO i EU, uvedli v prohlášení. Poukázali přitom na nezvykle vysoký počet pracovníků na ruské ambasádě v Praze, na kontroverzní obchody, na nichž se tito diplomaté v minulosti podíleli, nebo na ruské zacházení s památníky československých legionářů, které Moskva podle české strany neudržuje v dobrém stavu, jaký ukládají mezinárodní smlouvy. Za vyvrcholení nepřátelské činnosti označili bezpečnostní experti vývoj poté, co se Praha 6 rozhodla odstranit pomník sovětského maršála Ivana Koněva, což vyvolalo ostré protesty Moskvy a starosta Prahy 6 Ondřej Kolář následně dostal policejní ochranu. Česká republika musí chránit své ústavní poměry a ústavní práva svých občanů a zvolených představitelů proti jejich násilnému porušování. Tato ochrana musí přejít do stavu aktivní obrany a nečekat, že se nepřátelské chování Ruska a jeho představitelů nějak zastaví samo. Uvedli bezpečnostní experti. Podle nich by Česko mělo na základě smlouvy z roku 1993 vyvolat bezodkladné konzultace ministrů zahraničí a na nich vyzvat Moskvu, aby zmenšila pražskou ambasádu a zajistila řádnou péči o pomníky legionářů. Pokud Rusko nevyhoví, měla by Praha podle prohlášení stáhnout svého velvyslance z Moskvy a navrhnout vypovězení smlouvy o dobrých vztazích a začít jednat o novém bilaterálním uspořádání. Zároveň by česká diplomacie měla omezit možnosti ruské ambasády k podnikání a nedovolit ruským firmám, aby měly přístup ke strategickým státním zakázkám. Aha, tak odsud vítr fouká, mimo jiné. Ruská společnost Rosatom se uchází o zakázku na dostavbu jaderné elektrárny Dukovany. Myslím, že poslední větou tohoto článku bylo řečeno mnohé. Jinak všichni tito podpindosníci, jakmile budou jejich páníčkové v zámoří a jinde poraženi, tak dostanou, co jim po právu náleží. Ovšem, jak jsem o tom hovořila již mnohokrát, mezi tím mohou napáchat ještě veliké škody. A teď kousneme do dalšího, ne zrovna sladkého jablka. Podíváme se na článek, který vyšel dnes na Pravém prostoru s titulkem Proč je zelenina tak drahá? Článek napsal Libor Číhal. Česká republika má dlouhodobou kladnou obchodní bilanci, ale na čem to spočívá? Podle staťáku například v roce 2017 celkový kladný převis 163 miliard, ale ve většině rozhodujících kategorií záporná bilance. Pouze zpracovatelský průmysl, kam patří i potraviny, má kladné salto 269 miliard zásluhou vývozu motorových vozidel. Rozdíl vývozu a dovozu v podkategorii motorová vozidla činí neuvěřitelných 444 miliard. Ostatní podkategorie těžce deficitní, včetně tradičních komodit jako textil, farmaka, chemie a tak dále. V potravinách v roce 2017 deficit 41 miliard, léky 50 miliard. Tyto statistiky by nás měly vyburcovat, jsou extrémně nebezpečně nasměrovány. Potravin dovážíme za 150 miliard, vyvážíme za 108 miliard. Detailní statistiky má možná k dispozici ministerstvo zemědělství. Ty by asi potvrdili, co signalizuje pohled na regály v supermarketu, že závislost na importu potravin bude mít fatální rozměr. Kromě aut jsme se z exportní země proměnili na závislého ekonomického trpaslíka.
Koronavirová epidemie by nám mohla připravit nečekaný cenový šok při nákupu v supermarketu. Evropsko-unijní zemědělská politika je extrémně deformovaná, nejenže brzdí přirozenou ekonomickou evoluci a rozvoj národního zemědělství, které je fundamentem dlouhodobé prosperity, ale připraví nám i další překvapení, o nichž zatím nikdo nic neví. Potravinovou závislostí na západní Evropě je náš stát silně zranitelný. Evropské statistiky agrárního exportu jsou udivující. Řadu let se nemění procentní podíl jednotlivých zemí na celkovém vnitroevropském exportu. Zdá se, že by bylo logické, kdyby například podíl Rumunska, Bulharska, Řecka a tak dále narůstal oproti zemědělskému exportu Francie, Německa, Holandska. Není tomu tak. Procentní podíl je z neznámého důvodu dlouhodobě stále stejný. Závěr může být pouze jeden. Buď někdo statistiky deformuje, nebo deformuje zemědělskou politiku. Myslím si, že to druhé je správně. Zkrátka dobře, Francie, Německo, Holandsko a další země mají zelenou pro vývoz a pro pěstování, dostávají hodně dotací, zatímco ostatní státy nedostávají nic, tím pádem jsou zemědělské produkty nekonkurenceschopné a tímto způsobem se v těch zemích, kde je to žádoucí, zemědělství absolutně zničí. Nás to bohužel postihlo. Pokračujeme v článku. Místo toho, aby rostlo zemědělství v Rumunsku a jinde, kde jsou proto optimální podmínky, statisíce nebo miliony Rumunů, Bulharů, Marokánců, Poláků, Ukrajinců a tak dále, míří každoročně do Německa, Francie, Španělska na sezónní práce v zemědělství. Dnes, když jsou hranice zavřeny, nemá kdo v západní Evropě pracovat na polích. Západoevropan odvykl práci. Nehledě na karanténu musí například Finsko i nyní dovážet gastarbeitry z Ukrajiny. V severní Itálii pracuje na zemědělských plantážích velké procento lidí z Moldávie, přes 100 000 Rumunů, 40 000 Indů, tisíce Senegalců a dalších. V Itálii vládne striktní karanténa, ale ministryně zemědělství se sešla s rumunským velvyslancem, aby se našla nějaká možnost i v karanténě pro několik tisíc rumunských nádeníků, kteří zachrání italské zemědělství. Náměstek italské ministryně dokonce řekl, že nádeníci nemusí mít strach z viru, Itálie pro ně zorganizuje lékařskou kontrolu na vyšší úrovni. Němci vedou jednání s Rumuny, jak urychleně najít cestu pro 80 000 Rumunů potřebných pro jarní práce. V Bildu citují jednoho německého zemědělce. Říká, že Rumuni i Poláci jsou úžasní nádeníci, pracují i o víkendu a svátcích. V Andalúzii je 21% lidí nezaměstnaných. Na sběr jahod musí do Andalúzie přijet 22 000 lidí z východní Evropy, 26 000 mimo Evropskou unii, hlavně Marokánci. Poradce andalúzské vlády Ricio Blanco říká, že i kdyby se nezaměstnanému Andaluzanovi přiložila pistole k čelu, na pole nepůjde pracovat. Dá přednost menším penězům ze sociální podpory než o trochu větší sumě na poli. Ve Francii je vysoká nezaměstnanost, ale v agrárním sektoru se konstantně nedostává 200 000 pracovních sil. Dělají to zkrátka všude stejně. Ty mzdy v zemědělství, ale také v průmyslu, jsou tak nízké, že
lidé, například od nás nebo na západě ještě tím spíše, nejsou ochotni za ně pracovat. A aby nemuseli mzdy zvýšit, tak vozí pracovníky ze zemí, kde jsou tyto mzdy pro lidi stále ještě přijatelné, protože jim zajišťují alespoň jakous takous obživu. Tady nejde jenom o to, že nás odnaučí pracovat nebo už odnaučili těžké práci, například v zemědělství, ale hlavně o to, aby nemuseli lidem platit důstojné mzdy za práci, a to jak v zemědělství, tak i například v našich montovnách. Teď se podíváme na server Lidovky. Česká ekonomika může letos podle odhadů klesnout až o 11%. Budoucnost je ale nejistá. Česká ekonomika by mohla v letošním roce klesnout kvůli dopadům šíření koronaviru o 6,5 až 11%. Vyplývá z odhadů analytiků. Zároveň ale ekonomové upozorňují, že odhady jsou v současnosti velmi nejisté kvůli dalšímu nepředvídatelnému vývoji situace nejen v Česku, ale i v zahraničí. Příští rok pak většinou ekonomové očekávají poměrně silné oživení ekonomiky. Ta by tak mohla podle některých odhadů stoupnout až o 9%. Na předkrizovou úroveň se ale podle ekonomů vrátí ekonomika až během roku 2022. Tak já se tedy domnívám, že ti lidé buď vůbec neví, o čem hovoří, nebo špatně vyhodnocují tu situaci, ve které jsme se ocitli. Ekonomika se na tu úroveň, na které byla, už nedostane. Ty časy se nevrátí. Koronavirus se nespůsobuje propady, ale koronavirus je tady proto, aby zastřel problémy v ekonomice, která byla před zhroucením nebo byla a je před zhroucením již několik let, a to celosvětově. Koronavirus je zde mimo jiné proto, aby bylo na co tyto problémy a následné snížení spotřeby a další potíže s tím spojené, tak aby je bylo na co svést. Ještě na počátku roku před propuknutím pandemie analytici zpravidla očekávali letos růst ekonomiky o zhruba 2%. Ve druhém čtvrtletí očekáváme hluboký meziroční propad HDP o téměř 15%. Růst za posledních 6 let bude vymazán z povrchu zemského. Ve třetím čtvrtletí se ekonomika snad už začne probouzet ze zlého snu. V průměru za celý letošní rok tak počítáme s poklesem HDP o 7,6%. V roce 2021 by pak dynamika HDP měla vyskočit na 6-7%, uvedla hlavní ekonomka Raiffeisen Bank Helena Horská. Krize spojená s pandemií přitom podle ní bude mít zřejmě na ekonomiku dlouhodobější dopad. Na předkrizovou úroveň se můžeme vrátit až počátkem roku 2022, uvedla. Dodala, že krize může ekonomiku připravit o 270 tisíc až 340 tisíc pracovních míst a výrazně zpomalit růst mezd. Dál už to ani číst nebudu, protože to jsou jenom odhady, co bude kdy, v jakém čtvrtletí. Já si myslím, že se budou šrouby vždycky trochu se povolí malinko, potom se zase utáhnou a tak to bude pořád postupovat, ale naší jedinou šancí je znovu obnovit v první řadě zemědělství a potom začít investovat do toho, co potřebujeme, částečně do průmyslu, ale také do infrastruktury, tímto způsobem zajistit zaměstnanost a pohnout se trochu z místa. Konec konců to by měl být i cíl
celého tohoto v uvozovkách podniku zvaného koronavirus je potřeba stabilizovat tu situaci, tu ekologickou a ekonomickou krizi přes národní státy. Proto nyní bude dovoleno národním státům, aby trochu v nějaké dimenzi nebo do nějaké míry upevnili či zvýšili svou suverenitu, svou samostatnost. K tomu si přečteme článek ze včerejška také z Lidovek. Babiš považuje za klíčové velké investice do infrastruktury. Krize nám možná i trochu pomohla, přiznává. Kvůli dopadům pandemie koronaviru na ekonomiku se chystají masivní investice. Ladí se v jednotlivých státech i na úrovni Evropské unie. Lídři unijních zemí zahájili jednání o obřím fondu obnovy. Úhrnem je řeč o bilionech eur. Premiér Andrej Babiš v rozhovoru pro Lidovky říká, že se z balíčků finanční pomoci nesmí stát nástroj nalepení děr v ekonomikách, které byly zadlužené už před pandemií. Pro Česko premiér považuje za klíčové velké investice do infrastruktury. Jsou zanedbané a mohou dát vydělat hodně firmám. Vedle stavebnictví vidí tři další prioritní oblasti. Krize nám možná i trochu pomohla, protože jsme si uvědomili, co je důležité a bez čeho nedokážeme přežít. Na to se teď musíme soustředit. Je to voda, energie a potravinová soběstačnost, říká. Na celoevropské úrovni se podle politiků musí a má vytvořit strategická autonomie v oblasti nenahraditelných léků a zdravotnických prostředků, s tím souvisí podpora výzkumu a vývoje. Třetina globální produkce léčiv probíhá v Číně, další velká část v Indii, což je obrovské riziko pro naše zdravotnictví. Musíme vytvořit pobídky, abychom přilákali výrobu zpět do Evropy, zdůrazňuje premiér. A dále z rozhovoru vybírám. Jsme pro ekologizaci Evropy, musíme mít vysoké ambice, ale nebude-li fungovat hospodářství, nebude co a ani za co ekologizovat. Při obnově se musíme zaměřit na to, jak zajistit dostatek bezuhlíkové energie pro obnovu průmyslu, což nepůjde bez zvýšení podílu jaderné energie. Musíme posílit projekty, jež zajistí dostatek vody pro zemědělství, dále zlepšit strukturu a odolnost lesů a obnovu naší přírody. Vlastně nám krize možná i trochu pomohla, protože jsme si uvědomili, co je důležité a bez čeho nedokážeme přežít. Na to se musíme soustředit a to je voda, energie a potravinová soběstačnost. Ty poslední dvě věty už jsme četli, jinak toho článku je na internetu jenom kousek, potom už je to součástí nějakého předplatného a já příliš často z Lidovek články nevybírám, takže zatím nevidím důvod, abych si to předplatné pořizovala, ale tady ten dovětek, který jsem ještě četla, jsem našla v jedné z diskuzí. Každopádně toto je velmi dobrá zpráva. Důležité je, aby to, co pan premiér hovoří, se také, nebo říká, aby se to také ještě stalo skutkem. Jinak je to jediná logická cesta, jakou se můžeme vydat, pokud tedy chceme alespoň trochu důstojně přežít. Podobně v podobném duchu mluví i paní Ilona Švihlíková. V tuto chvíli ale zatím vidíme, že se děje spíš pravý opak, že různorodá pomoc, kterou stát poskytuje, směřuje spíš k velkým firmám a dokonce i k bankám a dokonce i k firmám, které daní v daňových rájích a jenom nepatrná část z nich, z těch různých podpor, se dostane k našim lidem, k těm, kteří pracují v rámci drobného a středního podnikání.
Tak doufejme, že se to změní. No a teď si dáme ještě jednu dobrou zprávu, velmi dobrou zprávu z novinek. Maršál Haftar ohlásil, že přebírá řízení Libye. Polní maršál Chalífa Haftar, jehož jednotky ovládají většinu Libye, v televizi ohlásil, že jeho armáda přebírá řízení země. Dohoda z marockého Širátu z prosince 2015 o vytvoření mezinárodně uznávané vlády národní jednoty premiéra Faize Sarraje, která má pod kontrolou jen malé území kolem hlavního města Tripolisu, podle maršála přestává platit jako součást temné minulosti. Vrchní velení ozbrojených sil přebírá řízení země a ohlašuje ukončení platnosti Širácké dohody, uvedl Haftar. Nehledě na těžké období a břímě odpovědnosti, přijímáme vůli národa a delegovaný mandát, dodal s tím, že armáda vyplní tužby lidu a zbaví jej strádání. Maršál neupřesnil, jak v uvozovkách mandát národa získal, ani nenaznačil politické důsledky tohoto mandátu, zejména pokud jde o roli parlamentu sídlícího v Bengázi na východě země a paralelní vlády, kterou vytvořil tento parlament, zvolený v roce 2014, poznamenala agentura AFP. Připomněla, že maršál už před 3 lety prohlašoval, že Širácká dohoda, představující podle OSN základ politického řešení situace, vypršela. Lidé se musí stát pány svého osudu a demokraticky si vybrat budoucnost, prohlásil Haftar, kterého jeho odpůrci podezírají ze snahy nastolit v zemi vojenskou diktaturu. Parlament se k Haftarově oznámení dosud nevyjádřil. V Libyi, která je nestabilní od pádu diktátora Muammara Kadáfího v roce 2011, proti sobě stojí premiér Faiz Sarraj a polní maršál Chalífa Haftar, jehož jednotky ovládají většinu Libye. Ačkoliv OSN vyzvala k příměří, aby se úřady mohly soustředit na boj proti koronaviru, v Tripolisu v polovině dubna boje zesílily. Boje o hlavní město trvají od loňska. Tak vážení přátelé, a to by mohlo znamenat zcela zásadní obrat v migrantské krizi. Pokud tam maršál Haftar udělá pořádek, jakože doufejme, že ho udělá, tak už nebudou přijíždět statisíce uprchlíků a naopak by se tam mohlo vytvořit zcela opačné centrum, a sice centrum příjmu těch uprchlíků, kteří nedosáhli v Evropské unii na azyl. Domnívám se, že je to opravdu vynikající zpráva a kromě uprchlíků se díky tomuto možná výrazně přiblíží k vyřešení situace ohledně Turků, kteří tam vojensky operovali nebo se snažili operovat. Takže jsou i dobré zprávy, je jich celá řada a jakkoliv samozřejmě jsme si situaci s koronavirem nepřáli, tak ale je fakt, že se tím může vyřešit spousta věcí. Například i tato. Orbán vytáhl do boje proti transsexuálům. Pohlaví už nebude možné změnit. Článek vyšel včera na iDNESu. Maďarská vláda se snaží uprostřed pandemie koronaviru prosadit kontroverzní zákon, kontroverzní pouze podle Mladé fronty Dnes nebo podle liberastů, nikoli podle normálních lidí.
Takže ještě jednou. Maďarská vláda se snaží uprostřed pandemie koronaviru prosadit kontroverzní zákon, jenž nahradí v dokladech termín gender označením pohlaví při narození, což lidem znemožní jeho legální změnu. Podle lidskoprávních aktivistů zákon posílí diskriminaci a netoleranci vůči transsexuálům. Někteří z nich proto zvažují emigraci, jiní se obávají každodenního ponížení. V Maďarsku musíte někde pořád ukazovat občanku, při půjčení kola, koupení jízdného na poště. V podstatě to znamená, že před cizími lidmi ustavičně odhalujete svou transsexualitu. Někteří jsou vůči vám po takovém zjištění nepřátelští, říká 39-letá transžena Ivet Ordegová z Budapešti. No, Ivet, nám, že nám od narození vůbec nevadí ukazovat občanku. To je opravdu neuvěřitelné. Oni by snad ti transsexuálové chtěli ještě výjimku z toho, aby museli předkládat průkazy totožnosti, protože se cítí být nějak ukřivdění nebo nedostatečně respektovaní, když někdo zjistí, že jsou transsexuály. To opravdu nemá chybu. Pokračujeme v článku. Na maďarského premiéra Viktora Orbána se koncem března snesla mezinárodní kritika poté, co parlament schválil kontroverzní zákon, který kabinetu umožňuje řídit zemi v době nouzového stavu pomocí dekretů bez nutnosti souhlasu zákonodárného sboru, a to bez časového omezení. Kritici poukazují na to, že místo toho, aby se maďarská vláda zaměřila na boj proti koronaviru, zabývá se otázkami, jako je právě nová legislativa o transsexuálech. Nezávislá poslankyně Bernadette Šélová se proti návrhu zákona ohradila a označila ho za zlo a krok zpět v čase. Šélová se před parlamentním výborem pro justici pokusila přečíst dopis od transsexuálů, kde vysvětlují škodlivost zákona, ale byla přerušena s tím, že dopis je irelevantní. Probíhá pandemie a měli bychom se soustředit na dvě věci. Zdravotní péči a finanční pomoc lidem. Je to skandální, uvedla. Zatím není jasné, kdy bude návrh nového zákona předložen k hlasování. Pozorovatelé nicméně podle listu The Guardian tvrdí, že jeho projednání v parlamentních výborech naznačuje, že vláda s tím nehodlá otálet. Podtitulek: Orbánova vláda vůči LGBT komunitě přitvrdila. Lidskoprávní organizace se obávají, že se zákon může dotknout i lidí, kteří už si pohlaví legálně změnili a neodpovídá tak tomu při narození. Myslíme si, že nebudou cílit na lidi, kteří už si pohlaví oficiálně změnili, ale jistě to nevíme, říká Tamáš Domboš z organizace HTR Society, zaměřené na práva LGBT. Nová legislativa bude podle odborníků v rozporu s evropskou judikaturou v oblasti lidských práv, což ponechává otevřenou možnost na její napadení u maďarského nejvyššího soudu i u Evropského soudu pro lidská práva. Podle Dombose byl až do roku 2016 postup pro legální změnu pohlaví poměrně přímý, ale během posledních 3 let se konání úřadů zpomalilo a na rozhodnutí o své žádosti čeká už řada lidí. Moje žádost čeká na úřadě už rok a tento nový zákon bude znamenat, že ji zamítnou, myslí si Ordegová. Orbánova vláda se vůči LGBT komunitě chová v posledních 2 letech nepřátelštěji. Od propagace tradičních hodnot a výhod heterosexuálního manželství došla až k diskriminaci a přirovnávání homosexuálů k pedofilům.
Tak vážení a milí přátelé, v tomto opět Viktorovi Orbánovi držíme palce. Pochopitelně si to může dovolit, protože zkrátka a dobře si to dovolit může, jelikož má podporu v těch oblastech, v kterých my ji prozatím nemáme jako Česká republika. Ale i tak je to pro nás velmi dobrá zpráva, protože se dá předpokládat, že i u nás se bude v tomto směru postupovat stejně. Jenom to chce ještě trochu času. Mimochodem, prozatím se vyplňují ty předpoklady nesmělé, které jsem vyslovila, a sice, že by v tuto chvíli scénáře, ty tvrdé scénáře týkající se imigrace, ale i gender ideologií neměly už být na pořadu dne. Situace se zkrátka vyvinula zcela jinak, než jak to globální prediktor plánoval, tak zaplať pánbů za to. Konec konců i upevňování národních ekonomik, a tedy i naší národní ekonomiky, byť k tomu globální prediktor sáhl jenom proto, že mu nic jiného nezbývá. Nicméně tento fakt je pro nás možným krokem k záchraně. Teď je potřeba zbavit se toho největšího balastu, je nutné, aby globalisté porazili a odevšad vymetli americké státní elity a jejich pohůnky. No a potom přijde další fáze, kdy bude nesmírně důležité, abychom se přidali k té skupině států, která bude chtít spolupracovat v rámci blokového schématu, které propaguje především Rusko. Ale myslím si, že ani Čína, která se má stát nástrojem globálního parazita, tak ale ani Čína není v tomto ohledu ztracená, protože není nikde dáno a psáno, že budou Číňané dělat to, co jim někdo ze zákulisí bude diktovat. Na vývoj si samozřejmě musíme počkat. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám pěkný večer a předávám vysílání do studia Beta. Proč já bych měl zpívat?